Kamarádi javáci, dneska je už teda listopad, svítí sluníčko, ale je zima, nám to ale nevadí. Tady s kamarádem Tomášem totiž nejsme žádný fotbalisti, takže jsme se vyjeli projec a vyfotit se tady u těch andul, protože u toho jsou vždycky hezký fotky. Tomáši, že není zas taková zima, vy? Ne, když se na to obliknul, tak všechno tak je to v pohodě, vy? Určitě. Jsme se s Tomášem přesunuli tady na točný na druhou stranu, poněvadž tady je to druhý letadlo, ten zelený, zelená andula, krásná zelená andula. Já to tady mám rád, už jsem si tady pár fotek udělal a proto jsme si tady udělali s Tomášem další fotku jako na památku. A přijde mi to, že přestala být zima, viď, kamaráde? Jediný, co jí hyzdí. A ano, ano, tamhle vzadu na tom ocase. My to vidíme. Karle Jelínkojc, ty to taky vidíš, že jo? Zastavili jsme se... Ano. Zastavili jsme se s Tomášem ještě na vyhlídce. Jsem jezdíval vždycky můj tatínek, když už měl tu osmdesátku na kole. A my jsme si tady dělali svatební fotky s mojí láskou Táňuškou. Je to tady tak nádherný, jo. Opravdu nádherný výhled na ty Modřany. Trošku se nám tady teda svítí sluníčko. Ty si myslíš, že jsou taky dobrý tam? Ano, ano. Takže jako výhled je tady fakt nádherný. Je to tu hezký, vy Tomáši? Souhlasím. Souhlasím. Nic nemůže říct pej nic jiného, než že souhlasí. No. Ochutnat jejich víno. Pej, ochutnat jejich víno. No. Asi mají sklizeno, možná i zkvašeno. Tak burčák, dobře. Krásně svítí sluníčko dneska. Na to, že je listopad, kamaráde, je to pěkný, víte, na to, že je listopad. No, včera pršelo, hele, včera pršelo, to bylo hnus. Včera to bylo šílené. Já jsem myslel, že dnešní akce ani nebude, čověče. Ale jen vyleze sluníčko, hned jsem si na tebe a na motorky vzpomněl. Říkal jsem, dneska bude,